Když něco dělám olympijsky, tak to dělám poctivě a odhodlaně. Stop. Tohle video, to je klidně dokoukej. Ale příště se vidíme na Czech Team TV. Já se jmenuji Simona Kubová, pocházím z Chomutova a moje hlavní disciplína je stoznak a dělám plavání. No, Simona jednak je vynikající plavkyně a jednak je to nesmírně cílevědomá plavkyně, díky čemuž se dostala právě na tu svoji úroveň, kde se drží už jako neuvěřitelných 12 let na té vrcholné úrovni. Já jsem byla vždycky taková cílevědomá, motivovaná, nikdy jsem nic neodflákla. Nestalo se mi nikdy v minulosti, že by pošidila trénink, je schopná trénovat sama a vím 100% že otrénuje to, co má. Protože já jsem nikdy na to neměla koule. Já jsem z toho vždycky měla hrozně špatný svědomí, když jsem třeba nedoplavala trénink a měla jsem plavat třeba 6 kilometrů a pak už mě to fakt nebavilo, nebo to bylo úplně, vůbec mi to nešlo, tak stejně jsem prostě do těch 6 kilometrů to musela odplavat, abych neskončila třeba a neměla jenom 5-5. A vždycky jsem si jako chodila plnit ty svý sny. Byly doby, kdy jsme chodili na ranní tréninky od 6 do od rána, vstávali jsme kolem 5, 4 na 6, občas se mi nechtělo. Ptal jsem se Simony, jestli půjdeme na trénink, den předtím jsem se jí ptal. Ona říkala, no samozřejmě, že půjdeme na trénink, tak jsem se už příště neptal. Myslím si, že nejdůležitější je odhodlanost, cílevědomost, poctivost, postava taky hraje asi trošku roli, ale všechno se to do sebe musí jako posadit, protože třeba já si konkrétně o sobě myslím, že nejsem úplně velice talentovaná plavkyně a že ty moje úspěchy byly kvůli tomu, že jsem do všeho šla naplno, že jsem měla ty cíle a těch já jsem se prostě držela a chtěla jsem jich dosáhnout, takže si myslím, že jsou mnohem talentovanější plavci, než jsem já i tady v České republice, ale chybí jim to všechno poskládat dohromady. Co se týká mladých plavců u nás v oddíle, tak pro ně nejlepším vzorem je to, že Simona s nima plave. Oni sami na ní věděli, že jaká je, že nevošidí žádný trénink a během tréninku si často všímala nejenom sama sebe, ale i okolí. Takže když někdo něco šidil, tak potom po doplavání nějakého motivu, nějakého úseku, tak mu dala pěkně mu naložila, teda tomu dotyčnímu. Tím, že já jsem prošla všema družstvama v Chomutově, tak jsem prošla řadou trenérů, ale od 13 let mě trénuje pan Jezbera a posledních 12-13 let se do toho trošku začal vměšovat táta, protože on měl velmi úzký vztah k plavání, trénoval i plavání v rámci triatlonu a tak nějak si načítal zahraniční literaturu a zahraniční tréninky a myslel si, že bychom měli trénovat trošku jinak, takže od roku 2008 už vesměs všechny tréninky píše táta. On je extrémně trpělivý a umí naslouchat a když mě se třeba něco v tom tréninku nezdá nebo si myslím, že by to mohlo být jinak, tak mě dokáže poslechnout a dokážeme to spolu změnit. Nikdy jako na mě nebyl zlej, protože viděl, že se fakt snažím a že opravdu pro to dělám maximum. Takže si myslím, že jsme jako taková jako světlá výjimka v trenérském vztahu, trenér, otec, dcera, závodnice. Když plavu trénink a jsem hodně dlouho pod vodou, tak myslím na strašně moc věcí. Třeba když jsem byla menší, tak jsem se učila dějepis, v hlavě jsem si opakovala, že další den jsme psali test, tak jsem si opakovala, co všechno jako z toho testu musím umět. Často si prostě i zpívám nebo myslím na různé blbosti, co musím doma uklidit a tak. Hlavně při závodě je dobrý jako nemyslet na nic, no. Jenom si trošku hlídat tu techniku. Na olympiádu v plavání je rozhodně těžký se dostat, protože kvalifikační čas na olympijské hry je 16. místo z poslední olympiády. Mně trošku utekla pekingská olympiáda, že já jsem tu formu získala až 3 měsíce po ní, až v říjnu. A když jsem se v březnu 2012 na tu olympiádu poprvé kvalifikovala, tak nikdo ode mě nečekal, že bych mohla být ve finále nebo v semifinále a tak. Ale já většinou, když už na nějaký závody se dostanu, tak vždycky tam chci udělat maximum. Takže já, když jsem si říkala, no tak už sem jedu, tak prostě nechci skončit třeba 20. A říkala jsem si, jo, tak zkusím to semifinále, to by bylo prostě skvělý. Tam mi chybělo se jenom 15 hodin od postupu do finále, takže bych si přála teďka v Tokiu zkusit kvalifikovat do finále.
A ještě mám také jako vysněný čas na stozna, který bych chtěla zaplavat, takže to jsou ještě moje takové dva nesplněné sny. Ona byla vždycky poměrně velice nervózní před závodama, takže jsem jí musel uklidňovat dost často. Po těch jejich největších úspěších, kdy do roku 2013 získala asi 12 medailí a potom v roce 2014 se od ní hodně očekávalo. Bohužel i já, a tam byla moje chyba, že jsem jí nedokázal tenkrát sklidnit, aby to nevnímala ten tlak toho okolí tolik, protože výkonnostně na tom byla špičkově a přesto, že byla nervózní a nezaplavala to, co chtěla, tak stejně byla pátá na Evropě, což taky není špatný. Já jsem taková, že já se úplně odměňovat jako neumím. Vím, že když jsem udělala státnice v bakaláře na fyzioterapii, tak jsem si koupila takovou jako malou taštičku make-upu a jsem si říkala, jo, koupím si ji, až když to udělám. Nebo manžel mi vždycky říká, že i kdybych zaplavila světový rekord nebo vyhrála olympiádu, tak vždycky si tam najdu něco, co si myslím, že se mohla udělat líp. Takže vždycky v tom plavání jsem se nedokázala úplně odměnit tak, jak bych si zasloužila, si myslím. Opravdu za poslední 3-4 roky ta výkonnost šla ohromně nahoru. Je už spousta plavkyň, hlavně těch mladších, kteří se na stovku znaka dostali pod 59 vteřin. To jsou časy, kterými se vyhrávala olympiáda. Před 12 lety v Pekingu, tam jediný čas pod 59 vteřin. Z Tokia bych si chtěla odvíst dobrý pocit z dobře odvedené práce, protože třeba když jsem měla do Ria, tak já jsem si stanovala takový jako 4letý plán, čeho bych chtěla dosáhnout a chtěla jsem mít v Riu medaily. A byla jsem z toho strašně svázaná, nervózní a olympiáda v Riu mi prostě nevyšla. A teďka od té olympiády v Tokiu bych si hrozně přála, abych odjela a měla za sebe dobrý pocit a jako nebyla na sebe naštvaná. Já bych chtěla vzkázat fanouškům, že pro přípravu na olympiádu a proto se tam vůbec kvalifikovat jsme udělali úplně všechno. Obětovali jsme tomu hodně času a energie. A i kdyby nám to třeba nevyšlo na tu medaili, tak věřte, že nejvíc smutní z toho budeme my. Držte nám palce, i my si budeme držet palce i všem členům českého týmu.